Lidi, takže čusí z našeho videa a dneska tady máme video, kde jdeme na Hněvín a dneska chci vyzkoušet tenhle ten ND filtr. Konkrétně ND 1000 od Stabilicu. A dneska jsem tady tanem. Tak právě se jdu najíst konečně, neměl jsem dneska oběd a koupil jsem si učelní kuřecí bagetu, tak to tady vypadá. Lidi, tak právě se nacházím tady někde na vyhlídce a momentálně se za náma blíží to docela velká, nevím, jak by se to mohlo říct, pouze spíše řečeno. A do týhle prý údajně docela sněží a docela dost tam fouká. Tamhle za mnou vidíte ten odpar, jakože to sem řídí. Lidi, omlouvám se vám, bohužel nastaly komplikace s mikrofonem, měl jsem ho špatně nastavený, doufám, že teďka to je lepší a jdu si to tady přehrát na Ejstru. Tak právě zkusím ten mikrofon ještě, ono jak byl ten vítr, tak já to měl velmi moc nahlas, takže to úplně nefajčilo, ale takhle by to mělo klapat a tak se to tady brutálně vyčasilo a je to úplně bez oparu, takže ideální čas na focení. Tak už jsme po krátkém intru neboli krátkému rozebírání se tady po Hněvíně a teďka přejdeme k pointi tohoto videa a to jsou vlastně ty ND filtry. ND filtry neboli neutrální šedé filtry vám ovlivňují, jak světlá vaše scéna. Vy si můžete koupit základní ND 4, ale nerozmažete tým modu třeba. Nebo si můžete koupit právě jako ND 1000, tak tím, že to vedne fotit třeba 2 minuty. Já jsem zvolil ND 1000, že s tím chci fotit ve dne, večer vlastně můžu dělat dlouho závěrku tak. Každopádně jedná se vlastně o filtr, který vás maví kompletně celou scénu a vy díky tomu můžete zase delší časy. Čili můžete například fotit vodu nebo tak. A teďka tady jdu fotit dál, protože jsem zatím ještě tu ND 1000 moc nevyužil a potom si dám možná nějaký čaj nebo nějaký jemnější jídlo na Hněvíně. Tak trošku jsem si ještě pohrál s tím mikrofonem, abyste mě slyšeli naprosto adekvátně. Každopádně dande sem a podíváme se, kolik stojí tamhle ta vyhlídková věž, jestli se tam dá vůbec dostat takhle jednotlivě. Každopádně fotky zatím dneska nic moc a video taky ne, takže doufám, že něco se vydaří a že ulovím nějaký pěkný záběry. Tak bohužel vyhlídková vyšla až od května, já jsem musel to určit na internetu, tak jdu zpátky a budu fotit ten západ slunka. Jdeme dovnitř, dát si něco k jídlu, uvidíme, jaký tam budou ceny, od minulého už si to moc nepamatuju, ale jdeme. Asi palačinku za 120. Jsme dojedli a jídlo jste viděli tam v záběrech předtím a za chvilku budeme fotit noční snímky a půjdeme tím pádem. Právě jsme tady na té pozici, kde za námi je trošku večerní město. Lidi, tak právě jsme tady dofotili nějaký noční snímky, například tento a ten se přesunul nahoru k Hněvínu a na nějakou vyhlídku. Tak právě jsme tady dofotili další roční fotky, další sérii. Zkoušel jsem nějaký fotky i sněhu, takže tady máte příklad. A tam momentálně vidíte nějaký výhled, jestli tam je trošku tady něco na téhle straně vidět. A za chvilku půjdeme dolů, protože nám jede tramvaj. Tak právě už teda vycházíme doopravdy dolů, ještě teď zkoumáme cestu, kterou jít, ale vychází to na tu, kterou jsme šli sem. Jak vidíte, už se trošku stmívá, nebo setmělo se úplně už. Jak jsem říkal, fotky už jste asi viděli, takže pojďte se mnou dolů. Trošku
Trošku jsme zabloudili, tak jsme se vraceli nahoru a už jdeme fakt dolů. Tak doufám, že něco vidíte, momentálně směrujeme na benzinu, dáme si rychlou kávu, půjdeme a pak pojeme na tramvaj. Takže si dáme ice coffee. Teta by ze mě měla radost. Vážně? Jo. Když jsem tady ještě u světla, už jsem skoro doma, tady za mnou vidíte ještě autobus a já jdu domů. Dneska to bude všechno z tohohle videa, doufám, že se vám líbilo. Záběry možná taky trošku vyšly, ještě uvidím. Video se pokusím sestříhat ještě dneska, ale chci se taky na večeře trošku se připravit do školy, trošku se zkulturnit, umejt a podobně, takže uvidím, jestli to stihnu vydat zítra, ale byl to docela fajn fotodej a čau.